náboženství? Uděláme úplně všechno, abychom ustanovili islámský stát a islámskou společnost. Nebo násilí a nenávist? Tohle nemá s islámem nic společného, je to protiislámské smýšlení. Svědectví vojáků, kteří bojovali ve jménu džihádu. Jsme hrdí na to, že můžeme pozvednout náš prapor, stejně jako to před mnoha lety udělal prorok Mohamed. Džihád, myšlenky stojící za Al-Kaidou. V pondělí v 21:05 na CS History.